Takže zdarec lidi, právě jsem na depu Hostivař a dneska jsem si pro vás připravil další vlog ze série Žiju a dneska pojedeme do Fashion Outlet Areny. Pojedeme se tam podívat, jestli tam mají nějaké oblečení, nějaké boty a jestli tam bude něco pěkného, tak si to koupíme. A právě tady jsem na nějakém místě, kde jsem nikdy v životě předtím nebyl a nevím, kolik tady chodí lidí, takže je to docela divný, chodí tady docela dost lidí. Myslel jsem si, že to tady bude takový odlehlejší víc, ale není to tady moc odlehlý, je tady docela narváno. No. Takže já se vám ozvu, až budeme tam a doufám, že si to užijete, zatím čus. No, zrovna teďka jdu na bus, jezdí tady každých 20 minut bus do té Fashion Outlet Areny a já jdu zrovna na bus, za 10 minut mi to jede, tak těším se na jízdu teda. Bude to jízda z nízda. Je to zadarmo ten bus, tak tam dojedu a budu to zničit. Mám zálus na nějaký boty, spíš. Spíš bych chtěl boty dneska. Uvidíme. Tak už jsem tady. Myslel jsem si, že tady nikdo nebude. Zase tady mega moc lidí, můžete vidět. Tady je trošku out. Pár aut tady je, no a první zastávka bude v Adidasu, tak tam jdem. Pojďte se mnou, vemu vás sebou, jdeme tam. Tak v Adidasu nic nebylo, měl jsem zálusk na gazely, na ty boty, prostě klasický Adidasový, tady vám vyskočuje teďka, jestli nevíte, který myslím. A měli tam takový dva páry, ale ani jeden nebyl hezký, takže tam nic. A jako ostatní oblečení je tam strašně drahý, no. Takže v Adidasu nic a přesouváme se dál. Teďka půjdu do Nike a tak vám zase řeknu, jestli tam něco bylo, no. Zatím docela sklavání z toho Adidasu, čekal jsem trochu víc, jako všechno ostatní drahý. Chtěl jsem si ještě koupit nějaký tepláky nebo nějakou takovou vestu, jako do mikiny. A na jaro nějakou vestičku a všechno je docela drahota, no, takže jsem nepořídil, ale jako mají tady aspoň hezký hřiště, no, pro děti. Super, jako super, můžu doporučit tady za rantama dojít, tady se zaskákat, fakt sranda. Nic to nebylo, ani v Nike, ani v Adidasu, tak já nevím, co je špatně. Prostě něco je špatně asi, nikde nic. Přišel jsem ve špatnou dobu prostě, špatný období teďka. Byl jsem ještě v Levi'su, byl jsem v Pumě a teďka půjdu do Polo Ralph Lauren, tak uvidíme, co tam bude. Snad tam bude něco zajímavějšího, zatím jsem nenašel vůbec nic, ani jeden skvost prostě, který by se ti líbil do oka. Nic. No, tak z dnešního výletu do Fashion Outlet Areny jsme neutržili teda vůbec nic. Teďka jsem byl v tom Polo Ralph Lauren. To je trošku overhype ta cena. Jako za takovou vestičku 3000 v outletu, to už je trochu moc. Dneska jsem tam šel s tím, že bych si koupil nějaký boty, prostě nějaký gazely nebo nějaký, víš, že bych si koupil prostě buď nějaký Nike, nějaký Air Force nebo něco takového. Nějaký boty prostě do 2000, ale vůbec nic jsem tady nenašel. Prostě přišel jsem asi ve špatném období. Protože teďka tady není nic, prostě ani jedna pěkná bota, která by byla jakoby za nějakou rozumnou cenu. A ani žádný kusy oblečení, žádný trika, šortky, prostě tepláky, nic. Nevím, co to bylo. Ale jestli byste ale chtěli, tak vám teďka tady v rohu vyskočila taková anketa, kde byste zahlasovali vy, jestli mám příštím Žiju jít se podívat do nějakých sekáčů nebo do nějakých outletů dalších a zkusit nakoupit prostě třeba pod 500 nějaký solidní věci. Podívat se, jestli se to dá, jestli je to možný vůbec. Protože jako ty dnešní ceny, co tady byly, tak byly docela jako overkill. Oh lidi, tak teďka jsem tady vyšel na takový kopeček. A to si musíte podívat na ten záběr. To jako na horách, když jsme byli, taky jsem vám ukazoval záběr. Ale tady je trošku něco jiného, trošku jiného něco. Tak si to užijte, koukněte se na to. Tamhle jsme byli, to je ta Fashion Outlet Arena skvělá, jo, kde nic nebylo dneska. A podívej se na to. Fuuu. Čum, jaká pracovní zona, čum na ten kombajn, jak si kůří, jako Homer. Ty vole, ten to odpaluje, no, solidně. A sleduj ten výhled, ty vole, Praha na dlani, jakoby tady to je nějaká jenom pracovní zóna, ale to je jedno, průmyslová zóna by se řeklo spíš. Průmyslovka, no. Kluk z průmyslovky, já nevím, jak se to říká, ty vole. Ty jsi teda borec, ty vole. Doufám, že tady na mě nevyskočí nějaký bezďak. No tak to jste si užili záběr a teďka si užíváte znova mě. Jinak, tuhle sobotu jdu na premiéru filmu Skate of Mind 3.
Jestli víte, co to je, napište mi to dolů do komentáře. Tady vám zase vyskočí anketa. Jestli byste chtěli vlog z té premiéry, takže mi to napište dolů do komentářů, anebo tady hlasujte. Teďka vám tady vrhu vyskočila anketa. Jestli byste chtěli vlog z té premiéry, abych natočil nějaký a řekl k tomu, co si o tom myslím o tom filmu, takže to mi napište už do komentářů, nebo tady zahlasujte. No a já se jdu teďka ještě přesunout, podívat se do nějakého obchodu a pojedu domů a doma vám řeknu shrnutí mýho výletu. No. Nic moc zatím, uvidíme, co bude dál. Dorazil jsem domů. Nákup byl celkem neúspěšný. Zklamání, bohužel, snad příště bude líp. Já doufám, že se ti video líbilo. Pokud jo, dej mi like. Sdílej tohle video, řekni o něm kamarádům, ať se podívej na můj kanál. Dej mi odběr. A doufám, že jsi hlasoval ve všech anketách, které tady byly. Napiš mi dolů nějaký pěkný komentář. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau!